Hej, to, co mám na prstu, je touch gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na další tank v linii na desítkovýho Joha, a to na osmičku následovníka M7 Joha. Z nějaký důvod to označování je takhle úplně debilně posunutý na M3 Joha. Tohleto video je točen z iPadu, protože jednoduchý důvod, já s tímhletím strojem nemám pro vás žádný replaye, protože v den peče já jsem s tím tankem dal na streamu jenom 4 bitvy. Fakt se jako nepovedla ani jedna z nich. Takže proto, abych se vyhl jako pak přepínání z PC klienta do tabletového klienta, tak to dáme rovnou takhle. A podíváme se teda na osmičkovýho Joha. V tomhletom videu vám tak nějak řeknu, o čem tenhle ten tank je, řekneme si o silný slabý stránky, uděláme si detailní analýzu pancíře tohohle tanku a potom si dáme teda 3 naživo komentované bitvy, protože jak jsem řekl, žádný pro vás nemám, takže nějaký zahrajeme. Xero táta koukal na ten stream, když jsem ty Johy hrál, a řekl mi, že se všiml, že ten tank hraje prostě moc agresivně, takže dám na jeho rady a zkusím ten tank s váma tady zahrát trošku pasivně. Tak, nic o něm, ve zkratce. Tenhle tank je první tank v linii, který má zásobník. Máte zásobníkový dílo, je to 105, to znamená, že máte 3x310 alfu, který disponuje teda 310 alfou, to znamená 930 barst, a máte s kalibrovkama docela slušnou pene, bez kalibrovek. V podstatě taky ta pene prostě dobrá, s těma kalibrovkama je ještě lepší, protože máte heaty a kalibrovky přidávají větší percentil penetraci heatům a hečkům než APčkům a CRkům. Takže 236 APčko, 278 heat. DPMko v podstatě nemá cenu řešit, u zásobníku se DPMko prostě neřeší. Máte nízký DPMko, ale se zásobníkem vám jde o ten burst a o to, jak rychle jste schopný udělit co největší damage. Takže to, že máte 2100 DPM, je v celku irrelevantní, ale je vtipný, že máte větší DPM než 9. Což je jako, to už je možná jako trošku zavádějící. Co se týče děla, chování děla, já jsem nějak jako za ty 4 bitvy úplně, nebo takhle, nepamatuju si, že by to byla úplná tragédie, to znamená, že to není jako nic úplně světoborného, ale ani jako nic úplně hroznýho. Když doměříte, je to v podstatě podobné jako u té sedmičky, když to dílo necháte doměřit, tak trefujete docela pěkně, jinak docela velký rozstyl za pohybu, jakoby za pohybu tanku a při rotaci věže, takže na to je potřeba si dát trošku pozor a nechávat fakt dotahovat to dělo. Máte 8 stupňů gun deprese, což je víc než má ta sedmička, což je fajn, a 8 stupňů deprese vám s tím turret armorem, který máte, a vlastně i s tím armorem toho vrchního plátu, tak vám docela hodně pomůže. O tom si povíme něco za chviličku. Co se týče pohyblivosti tohohle tanku, 35 maximálka dopředu, 16 dozadu. 16 dozadu je opravdu fajn, stejná maximálka teda jako ta sedmička, ale už couváte 16 a ne 14. Což je docela velká výhoda, fakt ne, jste schopni rychle dát prostě věc spoza rohu, nebo spoza prostě nějakého horizontu, dát zásobník, rychle zcouvat, takže to je určitě fajn. Ta 35 za hodinu maximálka je docela v pohodě, je to prostě klasická americká hevina, u kterých je tady ta maximálka průměr, ani žádný rychlik, ani žádný úplný šnek, takže to je docela v pohodě. Podíváme se na ten pancíř, který je docela jako actually hodně, hodně zajímavý. Na věži máte nominální armor 200 mm, ale jako je to věž Joha, takže si tady hodně hrajeme s úhlama. To znamená, že efektivita toho armoru je v podstatě na nejslabším bodě, a to přesně takhle v přímce vodorovně, takhle s tím mantletem.
A to je tady těch 200, ale to málo kdy trefíte, ináč je tady 240 a nad tím dílem jsou tady obrovský úhly, takže 400, 600. Takže ta věž jako opravdu dokáže podržet. Tadyhle jsou slabší místa, které jsou slabší hlavně v moment, vidíte, že když trošku natočíte věž do boku, takže opravdu třeba si dát pozor, ať koukáte fakt vždycky úplně kolmo na enemáky. Ale máte kopuly, což je samozřejmě docela jako nevýhoda, je to velký weak spot, není úplný problém tu kopuli trefit, ale jde to counterovat s vednutím díla, klasicky, a nebo tím, že se prostě budete vyklouvat, mrcasit, popojíždě dopředu, dozadu a nebudete prostě stát jako tvrdý i, abyste všechny nechali vám do té kopulky doměřit. Vrchní plát tady je 120 mm, ale reálně ten vrchní plát je slabší než u té sedmičky. Funguje, nebo takhle. Sedmičky, osmičky vás probijou i na ten vrchní plát v podstatě bez velkých problémů, případně na vás nabijou goldy, vané samozřejmě weak spot. Ale pokud použijete těch 8 stupňů deprese, tak za prvý nejenže v podstatě schováte kopuly, takže opravdu jako doporučuju si hledat nějaký opravdu hull down spoty. A zároveň taky budete úhlovat, nebo v podstatě úplně zneviditelníte. Úplně zneviditelníte tady ten, no i když ne. Ale zvednete tady docela hodně na tom vrchním plátu ten efektivní pancíř. Na cca třeba 210-220 oproti těm, já si z toho vyskočil, těch 160, co tam máte normálně. Takže já si to tady jenom otevřu znova, já jsem bohužel se uklikl na myši a hodil si minulou stránku, tak M3 joch, tak hop, než těch 160, co tu máte, nebo 180, co tu máte normálně. Boky, tady v podstatě žádný armor není, jste velký, takže ty boky jsou prostě weak spot, takže určitě dávejte na to pozor, silnější héčka, mají tady docela velkou plochu, kam vás střílet, růčka, black dogové, takže na to je potřeba si dát bacha, na zadek taky. Často docela motor tady jako dostáváte, co se týče modulů a posádky. Dokopule velitel, sem driver a sem někam do těchto míst, tak munice. Takže na to je potřeba si dát pozor. Co se týče vybavení toho tanku jako takového, tak samozřejmě kalibrovky, protože to je zásobník, na zásobník je v podstatě neexistuje výjimka, prostě kalibrovky, protože potřebujete probíjet. Obranný systém právě díky té posádce, nebo kvůli té posádce a munici, samozřejmě vylepšená optika, samozřejmě tohleto kombo na counterování ne úplně dobrýho gun handlingu, lepší hápka, s tím boostem máte přes 18 HPček, což není jako vůbec špatný, akcelerátor, prvotřídní doplňky pro delší trvání, engine boostu a nástroje. Máte 60 kusů munice, to znamená, dá se to docela zajímavě kombinovat. Můj ammo setup je 30, 21, 9, takže můžete třeba vozit taky tak. Takhle mi nikdy nedošel žádný typ munice, takže pok. Co se týče spotřeba, respektive zásob, velký žrádlo, velký palivo a ochranná sada, opět kvůli té posádce a munici a teda. A sada nářadí a nebo takhle obě opravy a engine boost. Dobrý, doufám, že mám vyplou nadvládu, a jdeme se trápit na Nuching Public. Tady to videjko natáčím teďka je aktuálně 23.20, takže už se těším, až budou zase v těch komentářích, že ha, on to zase natáčí v noci, on je potichu. No, no ne, ne, nechci zbudit úplně celý barák. No. Tak, dostali jsme Hitlersdorf, což je docela dobrá mapa, protože tady se dá hrát dobře na Haldown za různýma těma Haldama. Takže pojedu tady doprava a pokusíme se tam něco namlátit. Celkový reload toho zásobníku je nějakých 18-19 sekund, něco takového. Případně si zkuste všimnout potom, až budu nabíjet. Takže jako máte 930 barst, což je v podstatě stejný jako třeba 50. Takže ten reload je v podstatě adekvátní. Myslím si, že 50 nabíjí díl než vy a máte stejný barst, takže to je cool. Co jsem nezmínil, je, že máte 2,5 vteřiny,
2, a teďka nechci kecat, 2,73 interclip nebo něco takového. To mi teďka došlo, že jsem vlastně úplně zapomněl zmínit tyhle ty nabíjecí hodnoty toho děla, přičemž to je zásobník, za to se omlouvám. Máte 2,7 interclip, to znamená za 5,4 vteřiny jste schopný dát 930 damage v průměru. Tak, tady jsme vyřešili tenhle ten flank. Ten interclip je lepší než na Emilovi a padestovce. A fakt je to znát, to, že jste prostě schopný dát 900 damage během 5,5 vteřiny, je strašně silný. Hlavně proti třeba sedmičkám, proti sedmičkovým metkům, který jste schopný zlískat jim 2/3 HPček jedním zásobníkem za 5 sekund. Tak, nechám doměřit a doufám, že vám tady ukážu to, že to dělo opravdu trefuje, pokud doměříte. Doměřím i tuhletu, vykřičníček, krása. No a to jesko zajede, já doufám, že mi píkne, OK. Tak, tohleto už byla trošku uspěchaná rána. Já si mezi tím nabiju a otočím to tamhle na to pogeto, který možná dřív zmlsá ten vindikátor, a možná, anebo plán B, zmlsáme tohleto smashera. Asi smlsáme spíš to smash, i když ne, já pojedu pomoct tomu vindikátorovi. Takže 1, 2, budu doufat, že mě ten smash prostě nepíkne, pogeto bounclo. A mohl jsem zkusit to hečko, ale střílel jsem ho pozdě. No a teďka už mám 3200 damage, což je docela slušný. Hlavně tam má ještě furt smashera na 1300 HPčkách. A teď si musím dát pozor, aby mě ten smasher nepíknul. Případně jestli mě píkne, tak prostě facehugnu a snad mě zabiju si to projeto, ať nenabije třeba zásobník. Když smasher bouncenul, takže úplně super. Moji spojenci jsou docela daleko, ale asi už nestihnu nabít zásobník, že? Abych ho dopl. Už teďka mám 4000 damage a kdybych si ho dopl, tak by to bylo úplně super. Hele, už mám nabito. 1, 2. No tak, na to, jak ty první 4 bitvy, co jsem hrál, ten první den byly špatný, tak hnedka první live zahraná je docela pěkná a doufám, že to bude M-ko. A je to M-ko, 4800 damage, M-ko High Caliber, 14 basics, protože já si myslím, že velmi pěkná bitva, skvělá efektivita střelby, jenom jedna rána neproměnila, tak to má být se zásobníkama. A jdeme do nějaký další bitvy. Prosím všechny bohy RNG, ať jsou všechny takovýhle. Ať tu máte nějakou pořádnou showcase osmičkovýho Joha, kterýho já jsem zatím jako neměl rád, ale tato bitva mě začíná malelinko přelomovat na to, že by ten tak nemusel být úplně tak špatný a že opravdu ty první 4 bitvy byla spíš smůla zkombinovaná s tím, že já jsem ten tank hrál špatně, než to, že je ten tank reálně špatný, což rozhodně není. Tak. Tadyhle, na téhle mapě, já mám hroznou chuť to zkusit vzít pod most. Zkusit to vzít pod most, budu doufat, že naši pojedou. Možná nepojedou úplně do pouště. Máme jenom jedno metko, jednoho lighta. Heaveny pojedou asi do města, tak možná pojedu taky do města. A nebo úplně jináčí plán, zkusím tady zahrát tady ten mid. Tady je dobrá pozice pro zásobníky, tadyhle vedle tohohle baráku. Nebo jako pro jakýkoliv tanky, ale když máte zásobník, tak se můžete uklidit takhle sem. Vypnout si auto, jim pokud hrajete na tači. A čekat. A doufat, že mi tam krosnou ještě ty dvě heaveny, které mi nejsou spotlí. A samozřejmě jako může se vám stát, že tu nikoho nepotkáte, ale za zkoušku tahle ta pozice stojí. No, hele. Tam přijel hrozně pozdě. Já už čekal, že tam nikdo nebude. Hele, jesko. Bohužel. No, tadyhle to. Já teďka přemýšlím, jestli... Hele, jesko píkuje. Já využiju toho, že je píklej. Nabiju radši hýta. OK, nabiju hýta, abych ho bouncnul do věže, super. Tak, to nebyl úplně dobrý zásobník, ještě k tomu jsem takenul jednu ránu. No, zpátky, naštěstí... Ne, má zásobník, šeda. Už jsem se chtěl začít radovat, že nemá zásobník a že mě to nebude bolet. Ale bolelo mě to, ale já mám mezi tím nabito.
Ona mě teďka nebude koukat, ten joch. Takže já ho strestám zpátky. Jedna. Nemá cenu už tuhle tu střílet. Hala, Chrysler jsem to dobil, jo, ahoj. Tak dám mu dvě. Jsem zajel moc brzo. No a teďka jdeme počítat. Mám 909 v zásobníku. To znamená, že joch je v podstatě na zásobník. Chrysler je teďka taky na zásobník. A Chrysler nabíjí, takže já bych teďka mohl zkusit zabít toho Chryslera. Ale on se nenechá a bude tady ten joch, takže já si rovnou zkontroluji, že tady je joch. Je tady joch. A Chrysler mi píknul, já zkusím z něj bejtnout ránu. Tak, joch mi tam najede. Jo, joch nejíží na mě, takže... A to už každý. A nabiju si klip. Protože ten joch, kdyby mě teďka najel, tak za 15 sekund budu mít nabito. A nezabije mě. Jinak by mě zabil, takže já potřebuji zabít já jeho. Doufám, že to dává smysl. Tak zároveň se pokusím nedostat úplně od té jezdvojky. OK, tak teď to bude o tom, kdo zareaguje rychlejc a byl jsem to já. A on je greedy místo toho, aby si zajel, takže dopínám joha. Super, a teďka nevím, jestli stihnu ještě nějaký damage do té jezdvojky, spíš asi ne. Spíš asi ne, takže tohle to taková i tak jako nadprůměrná bitva. Bych asi řekl nic extra, ale opět bylo tady vidět. I jsem něco ocinkal, i ten potenciál toho zásobníku tady byl pěkný, takže proč ne? No a třetí bitva, kterou to zakončíme, ta by mohla být třeba nějaká 6500 Koluban Rasenia, a nebo taky bitva, kde třeba budou mít 1-2 rány, protože, no uvidíme, nebudeme si tady predikovat žádný dobrý nebo špatný scénáře. Zatím nejlepší scénář by byl, kdyby nám to našlo bitvu. Dle mýho názoru. Tak. Přístavní zátoka mají dva King Tigry, což by se mohlo zdát jako problém, ale máte ty skoro 280 penehýty, což je úplně super. Ta pene vám stačí kolikrát i na devítkový heviny. Takže to je naprosto skvělý, tak budu doufat, že náš tým pojede doleva. Já mám 8 sudní deprese, takže pojedu na klasický dílík tady. A budu hrát píkubu, budu v Haldownu, vždycky si nabiju klip, dám klip, zajedu, nabiju klip, dám klip, zajedu, tak. S tím engine boostem k té pohyblivosti, vidíte, že se na tu maximálku dostanete úplně v pohodě. Nemáte úplně skvělý odpor terénu, to znamená, že při zatáčení docela ztrácíte pohyblivost, ale jste docela velký, jste hodně široký, ten tank je jako hodně široký. Hlavně teda ta desítka je extrémně široká, devítka je extrémně úzká. Že ty tanky jsou fakt takový jako extrémně weird. Jak vzhledově, tak i tím, jak fungujou, ale je to jako jedna z nejzajímavějších linií, který tady v té videohře zatím máme. A tak je zajímavý, že náš King Tigre je AFK a animácký tým tady vůbec není, takže animácký tým bude dole ve městě. Takže já si týknu tadyhle ten balkón a zkusíme najít enemáky. Hle, 69, dobrý den. Hle, King Tigre stokovej. Dobrý den a se trošku motáme s tou 110, bych řekl. Tak, dám klip. A nabijím a teďka jsem úplně safe. Takhle prostě hrajte s týmem, ať máte kolem sebe nějaký spojence, do kterých můžou animáci střílet, když vy nabíjíte, případně si vždycky ujistěte, ať když nabíjíte, ať fakt jako na vás nenajede XY tanků, protože nemáte moc DPMko, nabíjíte přece jen docela dlouho a když si vás odchytnou na reloadu, tak umíráte. Tak zkusím si tady ukrást nějaký rány do těch medek a lightů, co tamhle drandí. Tak no jeď, no jeď, já si počkám na tuhletu ránu. Tak dlouho jsem čekal, až jsem tu ráno stejně úplně. Takže nabiju a koukám, že mají tady KV5, dole mají tady King Tigra, na zádech 50. Takže já se nejdřív asi pokusím, za prvý si nejdřív nabiju, to je krok číslo 1. Krok číslo 2, zkusím zabít toho King Tigra. Doufal jsem v high roll, ale to jsem asi doufal moc. No, mám poslední ránu, kterou dám do té KV5 tady dole, která tady někde je. A
A je tady dole právě, takže bez, úplně beztrestně. Udám damage. A nebo tady není. Nebo tady není, tak se tam nabíjet, tak. No. Hele, 50 nás bude pushovat tady dole. Naše VTUčko tady má Haldown, takže... Ono možná jolne. Ono možná jolne a v tom případě mu budu moc dát za 5 vteřin hečkový klub do boku. A to bude juicy damage, takže jedna, jo, hoř, druhá, to jako třetí. No, takže hnedka se nám ten damage trošičku zvýšil, hele, King Tigre je skoro dead. 69 je na klip, té 71 mi nějak zase tak hrozně moc neublíží, takže teďka si stačí přebít klip a zabít tu 69. Nebo klipnout tu KV5, to je v podstatě jedno. Tak. Klipneme KV5, protože na ní vidím. A tohle to je náběh na druhou povedenou bitvu. Povedenou naživo komentovanou bitvu v tomto videjku. Tak už teď mám 3400 damáže a furt je tu KV5 na 800 a já už mám živou jenom tu naši 110, která je full HP. Takže tohle to bym žklít. Vyhrajeme. Jenom mě nech přebít. A tady je přesně ta síla toho tanku. Vy když přebijete, tak... Já tu 71. Aha. OK. Vy když přebijete, tak ten zásobník je opravdu hodně výkonný. A tady jsem to... Aha, aha. Shodneme se na tom, že jsem to tady zahrál fakt špatně. Jakože fakt hodně špatně. Jakože extrémně špatně. Tohle jsem fakt doslova prodal. Já budu muset jít po tý 71. Ať mi neujede a nepřebije, protože má otravný zásobník. Jedna. Nestíneš mi ujet, nevím tě, tak. A 69 asi nehaj rolnu, že? Nehaj rolnu, ale bouncnul mě. Ta KV5 si všímá jí 110, takže úplně v pohodě. Teďka mám tu 69 na ránu, takže jenom si nechám přebít. Tohle by mělo být v pohodě. A ten cápek na mě pojede, takže... Takže tohle to bude... Výhra se třema killama. Aha, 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 aha. OK. Bomcíček. A to 110 tu KV5 vyřeší už snad, ne? No, radši tam pojedu, kdyby teda náhodou to nedopadlo. Ale ona ho zabije, ta 110. Super. Tak jo. Sice jsem to na konci docela prodal a zahrál špatně, ale nakonec je z toho druhá pěkná bitva, 3700 damage a M-ko High Caliber 14 Base Expo, tomhle dám týmovýho hráče. No a můj celkový názor na tenhle ten stroj je, že pokud ho hrajete opatrně, trpělivě, na Haldown a využíváte toho dobrýho děla, tak je to docela mašina. A za tady ty tři bitvy, co jsem zahrál v tomhletom videjku, jsem zvedl průměr z 1500 na 2600, což už je samo o sobě docela pěkné osmičku, takže vidíte, že s tím tankem, nebo viděli jste, že s tím tankem jdou zahrát opravdu, opravdu pěkný bitvy. Tak jo, napište mi určitě do komentáře, co si myslíte o tomhletom tanku. Zajímá mě váš názor a je fakt docela dobrý, takže doporučuji zahrát. Pokud se vám videjko líbilo, tak určitě hoďte palec nahoru, pokud jste nový, tak budu moc rád, když budete odebírat, aby vám neunikly další videa a další recenze na zbývající johy. A nezapomeňte čeknout popis videa, budu moc rád za follow na Instagramu, za join na náš komunitní Discord. A pokud jste to dali celý, tak to napište do komentářů, já si vás všimnu. To bylo všechno z tohoto videjka, děkuji moc, že jste koukali a budu se nás těšit u nějakého dalšího, anebo nějakého streamu. Mějte se a zatím ahoj.